Kouknite se na toto, co tu mám. Toto se volá Tiger Roll, alebo tigrová roláda. A pozrite, jako to vyzerá. Kouknite na to. Je to čínský zákusok. Je vlastně piškotové cesto s různými prichuťami. Například jahodové, čokoládové, pandan, káva, vanilka. Hej, a je tam plnká šláčka vlastně. Kouknite na to. Proto se volá Tiger, lebo to vyzerá jako kožuch z tigra. Hej. Tak, dám si kusok. Juj. Tak. Juj, kúknite sa na toto, ľudia. Juj, také mekučky to je, čo vám poviem. No nádhera, počkajte. Dám to tu. Hrličku idem ochutnať. Vonia to nádherne. No poď. Tak sa pozrite. Jahodové cesto, vanilkové. Medzi tým je šláčka. Teším mu slunky. No, idem na to. Wow. O, to je také dobré. Není presladené vůbec. A naozaj cítit každou príchuť. O, to kávové je výborné. Toto tu ne. Také slabo hnědé. To je vanilkové. Zelený je pandan. Tak. To zelené je nejlepší. Čokoládové. Je to výborné naozaj. Takže toto. Tiger Roll.